pánové, vítejte na ostrově Gran Canaria. Venkovní teplota je 22 Celsia a místní čas hodinou méně než v Praze, tedy 17 hodin na 33 minut. Musíte prosím sedět na svých místech při poutání, dokud letadlo zcela nezastaví a nezastnou zvedené transparenty. Připoutejte se. Dámy a pánové, dovolte, abych se jménem celé posádky pana kapitána Miroslava Hájka nyní rozloučil s cestujícími, kteří svou cestu zde na Gran Canaria končí. Děkujeme, že jste užili služeb leteckých společností Smartwings a Czech Airlines a přejeme vám příjemný pobyt na Kanárských ostrovech. Děkujeme a hezký zbytek dne. Dámy a pánové, žádáme cestující, kteří s námi pokračují dále do Prahy, aby zůstali na palubě a vyčkali další instrukcí. V našem letu budeme pokračovat asi za 50 minut. Děkujeme.